Vstupujete ve svazek manželský a slibujete si, že budete zachovávat vzájemnou manželskou věrnost a budete jeden druhému pomáhat. Od této chvíle budete kráčet bok po boku po celý život a záleží jenom na vás, jaká tato cesta bude. Život, bohužel, nepřináší jen radosti, ale někdy také překážky a nástrahy. Avšak vzájemná láska, důvěra a pochopení vám pomůže všechny nesnáze překonat. První, co z nás teda zajímalo, vlastně jak jste se seznámili a zjistili jsme, že Pardubická nemocnice je místo, kde jste se seznámili a že Filip vlastně, jakožto pan lékař, takhle šikovnou instrumentářku vlastně v práci jakoby poznal, ale my jsme se dozvěděli, že úplně to první, koho z rodiny poznal, to nebyla úplně manželka, ale budoucí tchýně. Přátelé, nevím, jestli to všichni víte, ale Filip je vášnivý jezdec na koloběžce, ale po tom areálu Pardubické nemocnice se to všem nelíbí a tak vrchní sestra, která nevěděla, že si tady pan doktor nabrnkne jejich dceru, dostal teda vykázáno, že takhle ne. Važte si jeden druhého. Přistupujte k sobě s úctou a porozuměním. Váš život bude klidný a radostný, budete mít jistotu, že vedle vás žije člověk, který vám v každé situaci oporou. Rád poznávám lidi, jejich příběhy a vždycky říkám, že to je někde tak nějak nahoře napsaný, že tady dneska všichni máme být společně. Takže, jak jo? Coming home, any place we wander.